přišel domů, tak, tak mě to prostě teď vždycky dělal takový plán a já jsem ho potom doma musel splnit. Takže vidíte, kluci, není to o tom jenom, jak říká Jirka, říkají to i tady ty hvězdy NHL, když si uděláte jenom jednu hodinu týdně, ne, je to o tom, že ještě doma třeba si něco uděláte, že si třeba to zastřílet, zahrát si s nějakou tou kuličkou, který tady máme. Za Montreal Canadiens a teď jsem v Anaheimu. Domčo? Kolik ti je len? 23. Kolik máš góly? Na to jsem měl Kanáde do gólu. Musíme jako Jirka, on nám to ukáže, jo? Takový peňa Jirkovi,